Zdar, vítám vás u pátého dílu a dneska, jak jsem slíbil, budeme prozkoumávat jeskyni. Jeskyni a kde to jsme? Jsme na ostrově, kousek od baráčku. Baráček je tam tím směrem. A takže jdeme prozkoumávat tento ostrůvek. Uhlí, paráda. Je to opravdu od domu jenom chvíli. Vlastně tohle video už jsem jednou natáčel, bohužel se nenatočilo se zvukem. Našel jsem totiž ještě jeden takovej jeskynní komplex, spíš kanion, který jsem vlastně natáčel, ale bez zvuku. Něco se podělalo s frapsem. U restartu počítače normálně to už natáčelo správně, tak nevím. Paráda, další železa. Vypadá to, že tady to jde do hloubky. Žeby. Vezmeme si tady to uhlí a jdeme dál. Doufám, že se najdu potom. Až budu vylízat z téhle jeskyně. Pak vám ukážu, co doma jsem všechno nového postavil. Něco jsem vlastně stavil i v záznamu, ale jelikož jsem nahrál zvuk, tak to asi neuvidíte. Wow. Jo, o co bych vás chtěl požádat, abyste mi psali komentáře, opravdu, co se týče... O, počkejte. To vypadá jako... Jo, do řiti. Dungeon. Oh, se zombíkama. Ani se neobjevovali. Co to je? Počkejte. Aha, já tam mám peaceful. Ježíš. Užijeme si trochu bojování, ať je sranda. Ať to není tak lehký. Až to dobiju, tak vám pak dořeknu, co jsem chtěl říct. O, pojď. Pojď, ty bastarde. Haha, dobrý. Ty jo. Tak, co tu máme? Cocoa beans, železo, stringy, obilí a gunpowder. Ale má se sedlo. Jo! Jak to? Teď je to osvětlený. O! O! Sakra, ten mi dal. Vezmem bedínky. Ty se hodí. A nakutáme si i mostone. To je pěkný materiál, ten se mi fakt líbí. Jo, chtěl bych vás požádat, pardon, abyste mi psali víc komentáře ohledně třeba kvality videí nebo tak. Protože já to takhle vidím normálně hodně dobře osvětlený, ale pak jsem koukal na video a prostě vůbec to tam nešlo vidět. To jo, tam to asi pokračuje. Takže bych vás chtěl požádat o to, abyste mi opravdu psali víc ty komentáře. Abych věděl, jak jsem na tom. A jak je na tom hlavně technika. Co by bylo dobrý prostě zlepšit nebo eliminovat. Opravdu to ocením. Oh, došly mi torčky. Nevadí, uděláme si nový. Jo. Paráda. Shift a kliknutí. A udělám to maximální počet. Paráda. Moc děkuju.
Teď nevím, kdo to psal do komentářů, ale někdo mi to napsal do komentářů. Takže moc díky. Nebudu si muset stahovat ani too many items. A takže tady jsou ještě mostouny. To jo, zdá se mi, že ty mostouny už se tam neobjevují tolik. Vždycky, když jste předtím našli dungeon, tak prostě celá místnost byla z mostounu a teďka je z cobblestounu a mostouny jsou jenom výjimečně. Voda? Tam skočíme. O! Jako ninjové. Nikde nic. Zajímavé. Uhlí, to nepotřebujeme. Nakutáme železo. Železo je vždycky málo. Jdeme zase na povrch. To už mám zase plný inventář. Toto není nic moc dobrýho. Lepší je opravdu, když si nenecháváte zaplnit inventář. Pak když něco berete, tak vám to zbytečně padá na zem. To tu necháme. A jdeme ku ta další železo. To jo, slyším pavouka. Fujky. Oh, venku už je noc. Jdeme prozkoumávat druhý cíp jeskyně. Nic tu není. To je zajímavý. Zkusíme trochu kopnout. No jasně. Za zdišťarku pokračování. Nemoc dlouhý teda. Zajímavý. Vykutáme uhlí. Zatím jsou jeskyně teda povrchový, že by mi to vadilo. Aspoň se v nich nestratím. Materiálu v nich je dost. Jinak už mám 225 odběratelů, což je super teda. Fakt děkuju. Jsem nikdy nečekal, že bych měl prostě tolik odběratelů už. Doufám, že se to bude jenom zvyšovat, protože určitě nehodlám skončit. Fakt mě to baví. Jak jste si mohli všimnout teda, tak ve třetím dílu byl no vlastně takhle, vytvořil jsem trailer a dal jsem ho do třetího dílu jakože na začátek, že by tím začínalo video. A pak mi to přišlo, že by to prostě začínalo 55 vteřinovým tím videem, což mi přijde na začátek docela dost. Začáteční to, jakože intro by mělo mít spíš 20 nebo maximálně 30 vteřin. 55 už je moc, takže to tam dávat nebudu a budu tam dávat něco jiného. Nicméně ten konec tam nechám. A takže tak, no. Jinak, kdo by měl nápad, co bych mohl dát jako začáteční intro, tak mi ho může klidně napsat do schránky, do komentářů, do čehokoliv. Do řiti! O! Ne! Ne! Fuj, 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 fuj! Oh! Creeper jeden hnusnej zelený! Musíme se najíst, aby se nám obnovily životy. To jo, budu tu muset něco nechat v bedničce asi. Už nemám místo v inventáři. Fuj, ty jo, to jsem se lekl. Vůbec nevím teda, co jsem říkal. Jo, kdo by měl nápad, co bych mohl dát do začátečního intra, tak mi může napsat
do schránky, do komentáří, kamkoliv. Do komentářů, kamkoliv. Protože tyhle věci fakt čtu. Fuj, teda, mě zase tady mluvím a zombíci na mě skáčou. Teda slyším nějaký kroky, to je hnusný. To není vůbec dobrý. To nevěstí nic dobrého. Tak pojďte. Pardon. To je zajímavý bug. Creeper. Ne, maminko. My jsou tady nějací přemnožení. Vy asi prd vidíte, co? Se omlouvám, že nedávám torče, ale... Ježíš, dva creepři. Fuj. Jenom půl životu, zajímavý. Já už se vás nebojím, mám luk. Jo. Já už nechci. Než z toho fakt udělal skoro střílečku. Horor. Tak pojď. Jo. Haha. Moje šípy jsou silnější. Natáhnu tětivu. Pošlu ti přímo do hlavy šíp. Paráda, vyřídili jsme dva kostlivce. No, to je teda adventura zas. To mělo být prozkoumávání jeskyní. Neboj se zombíkama. Jo. Tak pojď, creepře. Creeprové. Haha. Zombie. Zombie. Haha. Pavouk. Všichni umírají pod mou čepelí. Paráda. Paráda. Tam už to máme teda prozkoumaný. Ježišmarja, houba na kameni. Zase nemám místo v inventáři samozřejmě. Což je dost paráda. Ježišmarja, endermeni. Ale jak se na mě kření. Černá stůra. Nic. Přišla ségra. Pojď do nich. Enderman, jak se jmenuje? Enderman, jo? Jo, to je prosím Enderman. Co to je toto druhý nálepce? Enderperla, co z něj padá? Ale to barevný. Ségra, já natáčím video. Budeš na YouTubeku. Super. To se nemohl říct dřív. Ne, nemohl. Takže to je ségra. Vůbec nevím, jak dlouho už natáčím, samozřejmě si to zase neměřím. Výprava mi přinesla kosti, aspoň že to pár želez. No nic, vrátíme se na naše stanoviště. A ukážu vám, co jsem novýho postavil a tedy. Ou. Už se snažím používat ten běh. Na to vůbec nejsem zvyklý. Oh.
Sprintuju. To je moře. Pardon. Pojď, kuře. No, stejně kdybych ho zabil, tak nemám kam dát peří, takže ho radši necháme při životě. Už bychom měli vidět náš dům, až se nám načte. Paráda. Už se načtly liány na něm, ale dům pořád ne. Ak. Můžete si prohlídnout můj dům. Je z něj teda mimochodem krásný výhled na moře. Hned vám ho ukážu. Ukážu vám taky jeskyni, kterou jsem už prohledával. Bohužel jsem neměl zaplý video. Myslel jsem si, že jo, takže jsem to náležitě komentoval. Paráda. Málem jsem slítnul dolů. Tak. Je docela velká, ale nic moc zajímavého v ní stejně nebylo. To jsou teďka od 1.8 ty nový kaňony. Tak, tady jsem si dal ke schodišti nový blok. Dělá se teda ze 4 stonů. A je fakt pěkný, fakt se mi líbí. A na dům, který jsem mimochodem dostavil. Jo, tady máme skleník. Na dům, který jsem dostavil, jsem přichytil liány, které se tam nádherně rozrůstají. Vypadá to fakt dobře, si myslím. Pak nám to tady lemujou, co tomu říká tohle, je Jack O'Lantern, takže rozsvícené dýně. Tak, tohle je vnitřek domova. Tady nám liány slouží jako záclonky. Což teda vypadá taky hodně dobře. A tady už krásný výhled na moře. Na ostrov, na kterém jsme byli. Tady jsou pořád ty lesy. Takže tak, tady už mám nějaký truhly, ve kterých nic nemám. Už jsem konečně našel ovce, takže jsem si udělal postýlku. Tady mám nějaké blbosti. Dáme tam pít třeba iron. To mě zajímalo. Počkej. Jestli se dá pít mostone. Ne. Jsem přemýšlel, kde se získá ten nový blok. No, tady tohle je ten nový blok. Kde se získává ten nový blok, jakože zarostlej. Myslím, že je to jenom v těch strongholdech. Tak, takhle si dáte 4 stony a udělá se vám tohle. Fakt pěkný blok, jako. Líbí se mi víc jak cobblestone. I víc jak stone. Tak vyprázdníme bedničky trochu. Teda bedničky. Inventář. Železo, zlato, našel jsem nějaký zlato, nějaký redstone. Nic moc převratného. To slyším tady furt zombíky. To nevěstí nic dobrého. Ne, tohle nedávám sem, to dávám sem. Snažím se už v tom mít nějaký řád. Kam co budu teda dávat. Tady tavím železo. A mostom, ten bude patřit sem. No nic, takže viděli jste, co jsem novýho postavil. Zapomeňte mi napsat teda nějaký komentář. Já už budu asi končit. Už nevím, co bych dělal zábavnýho moc. Nezapomeňte mi napsat komentář,
dát líbím se ti, jestli se vám to líbí. A nebo si mě můžete dát do odběru, abyste byli vždycky seznámeni s tím, když prostě natočím nový video. Tak to budete vědět jako první. Nebo vám můžu, když mě máte v odběru, tak vám můžu i posílat speciální zprávy. Což je teda taky dobrý. Taková vlastně můžu komunikovat s fanouškama, dá se to tak říct. Jinak jsem trochu těžil v dole. Nic moc zajímavého jsem nenašel teda kromě toho zlata a tak. Jo, tady jsem vytěžil dost vlastně všechen písek. A použil jsem ho tedy na skleník. A postavil jsem už branku, už vím, jak se dělá. Kraftí se. Branka se kraftí takhle. Takhle. Paráda. Sklidíme pole a tím asi završím další díl. To jo, nevím, co bych mohl dělat další díl, asi budu chvíli hrát mimo video, mimo záznam a jestli mě něco natchne, nebo jestli se pustím do nějaký stavby, tak zapnu video. Uvidíme, jestli má tohle video už dost, jestli je už dost velký, jestli bude mít méně jak 30 minut, tak bych mu když tak něco ještě dal. Tak to bude asi všechno pro teďka. Tak zatím zdar.